Lidé jsou tvořeni, nebo lidský druh je tvořen z toho nejběžnějšího, co se ve vesmíru nachází. A to znamená jednoduchou věc, že jsme vesmíru jedno. To znamená, že jsme prostě jenom jedna část prostě vesmíru. No a bude třeba řešit problém toho, aby se ty družice nesrážily, protože pokud se budou srážet nadále, tak nám nastane takzvaný Kesslerův syndrom, který znamená, že to je vlastně kaskádovitý jev, to řetězová reakce, kdy nám prostě najednou se nám vesmír schová tím, nebo že my nebudeme schopni se dostat dál, protože vesmír bude nám uzavřen s kořápkou kosmického smetí. To, v čem se hlavně liší NASA a ESA, je to, že ESA se zaměřuje primárně na tu nepilotovanou kosmonautiku. To znamená na opravdu prozkoumávání těles, které jsou vzdálené od Země, výrazně. Přistání na Titanu, na měsíci Saturnu, přistání na kometě 67, to je jediné kosmické agentury, které se to podařilo. ESA. Ahoj, vítám tě u dalšího rozhovoru, tentokrát s Honzou Spratkem, který je popularizátorem vesmíru a také působí ve vzdělávací kanceláři Evropské kosmické agentury. Ahoj Honzo. Ahoj. Honzo, co je to Evropská kosmická agentura? No, já si dovolím říct tak trošičku s nadsázkou, že to je taková evropská NASA. On je problém s tím, že prostě téměř úplně všichni znají NASA. Přímě mám takovou malou svoji studii, kde jsem zjistil, že 98% Čechů zná NASA, nebo minimálně má to spojeno s nějakou tou kosmickou událostí a tak dále. Ale když se zeptám, kdo zná ESA, jako Evropskou kosmickou agenturu, tak mi vychází 3 až 9% Čechů, kteří vůbec ví, co to je nebo co dělá. A to je dost jako špatné skóre, protože je to druhá největší kosmická agentura světa. Po stránce rozpočtu, po stránce významu. Máme vlastní astronauty, družice, rakety, takže celý kosmický program. Takže je dost vlastně špatné, že to lidé neznají. No a tím, že Česká republika je členem 12 let už Evropské kosmické agentury, tak máme přesně ty stejné možnosti jako ty státy, jako je Francie, Německo a tak dál. A to bychom měli mít v hlavách. V čem je jiná Evropská kosmická agentura než třeba právě NASA? V čem je jiná? Ona, ta NASA, se prostě je slavnější hlavně z toho důvodu, že je výrazně více zaměřená na ten pilotovaný program. To znamená, když se podíváme, s čím máme spojenou NASA, americkou kosmickou agenturu, s přistáním na měsíci, s tím, že její astronauti létali v raketoplánech, ale v těch raketoplánech létali i Evropani právě na oběžnou dráhu Země a můžeme si říct teda, že třeba někdy ještě dál. Takže to, v čem se hlavně liší NASA a ESA, je to, že ESA se zaměřuje primárně na tu nepilotovanou kosmonautiku. To znamená na opravdu prozkoumávání těles, které jsou vzdálené od Země, výrazně. Přistání na Titanu, na měsíci Saturnu, přistání na kometě 67P. Jediné kosmické agentuře se to podařilo, ESA. Takže ten hlavní rozdíl je opravdu ta pilotovaná a nepilotovaná kosmonautika. Je nějaká mise, která třeba tebe zaujala, kterou dělala Evropská kosmická agentura? Tak to je zrovna ta, kterou jsem zmínil, a to je právě mise Rosetta, teda kdy opravdu se před pár lety přistálo na tělese, které krouží kolem, nebo tehdy, když se na ní přistálo s přistávacím modulem Philae a následně i s mateřskou lodí Rosetta, tak to těleso, kometa 67P, byla vzdálena 500 000 km od Země. To těleso má přibližně 3 km a letělo neporovnatelně větší rychlostí, než letící kulka. Prostě Evropě se na tom podařilo přistát. Žádné jiné kosmické agentuře se v historii nepodařilo přistát na jádru komety. Super. Ty teda pracuješ ve vzdělávací kanceláři. Co je součástí tvé práce? Co děláš v práci? No, já se mám snažit, nebo snažím se hlavně o to, aby lidé nejenom věděli o tom, že tady nějaká ESA je, ale hlavně abych přiváděl právě ty mladé základoškoláky, středoškoláky k vesmíru a k těm programům, které právě ESA a které programy jsou České republice nabízeny. Můžeme se opravdu bavit o široké škále, ať už se bavíme o tom, že existují stáže v několika průmyslových firmách, ať už se bavíme, že existují stáže na ústavech Akademie věd, které se podílí na kosmickém průzkumu a výzkumu. Tak já se snažím opravdu mladé lidi přivádět k vesmíru, ukazovat jim, že to není nic extra složitého vlastně ve vesmíru něco dělat. Je to prostě o tom, že chci. Popularizuješ jenom vesmír nebo popularizuješ obecně vědu? Dá se říct, že
popularizuju vlastně vědu vesmírem, protože já vždycky říkám, pokud mám někomu, řekněme, popularizovat fyziku a mám začít vysvětlovat akci a reakci, jeden z Newtonových zákonů základních, tak řeknu, proč to vysvětlovat na jedoucím vlaku, který jede po rovné dráze, začne brzdit a tak dále. Proč to nevysvětlit na startující raketě? Prostě to je, já vždycky říkám, že vesmír je sexy. To znamená, je to takové trošku atraktivnější odvětví. To znamená, na té raketě se to přece jenom vysvětluje trošičku lépe a většinou posluchači poslouchají s trošku zbystřenými ušima více než u nějakého jedoucího vlaku. A proč je důležité popularizovat vědu? Proč je důležité popularizovat vědu? Protože je důležitá. Protože nám pomáhá pochopit to, jak vesmír funguje. Protože my si musíme jistým způsobem oddělit něco, co moc lidí neví. Co je vesmír a co je nějaký kosmický prostor? Když to v rychlosti jenom řeknu. Vesmír je všude kolo nás. My jsme součástí vesmíru. A kosmický prostor ten nám začíná 100 km nad povrchem zemským. Za takzvanou Karmanovou linií. To znamená, že když se bavíme o popularizaci vesmíru, tak se jistým způsobem bavíme vlastně o úplně všech vědách, které jsou jeho součástí, o nějaké mikrobiologii, chemii a tak dál. Ale já se právě zaměřuji hlavně na ten možná, řekněme si, kosmický prostor. A přece jenom člověk je zvídavý tvor. Jo, lidský druh je zvídavý. Možná si můžeme říct, že opravdu i zvířata, velká řada zvířat jsou zvídavé. A my chceme pochopit to, jak vesmír funguje, jak fungujeme my, jak funguje to všechno okolo nás. No a v momentě, když to budeme zjišťovat i tím, že se budeme koukat dál na planety obíhající kolem jiných hvězd, na to, jak funguje voda na měsících Jupitera a tak dál, tak si myslím, že tím poznáváme sami sebe. My tady na Zemi některý problém ještě vyřešený nemáme. Proč bychom se měli soustředit vlastně svoji energii vědců, znalosti a tak dále do poznávání právě třeba toho kosmického prostoru nebo obecně do kosmonautiky? To je hodně komplexní otázka. Ale je to hodně o nějaké právě té zvídavosti, že? O té atraktivitě toho daného tématu. Ale je třeba si uvědomit jednu důležitou věc. Do průzkumu vesmíru, i když si to lidé můžou myslet jinak, tak jsou vynakládány opravdu malé prostředky. Opravdu malé prostředky. A i když si vezmeme to, že to je ty malé prostředky, teda v podílu různých rozpočtů právě některých států a kosmických agentur, tak to jsou opravdu třeba miliardy dolarů, miliardy euro a tak dál, tak si musíme bavit to, že ty peníze jsou vynakládány k tomu, abychom právě lépe pochopili to, co tady na té Zemi a jak to funguje. Podíváme se na samotné moto Mezinárodní vesmírné stanice, té, která nám klouží okolo hlav, nebo nad hlavami, nad planetou, okolo planety. Tak to motto je off the earth, for the earth. To znamená, že mimo Zemi, ale pro Zemi. V podstatě Mezinárodní vesmírná stanice a astronauti, kteří v ní jsou, tak jsou vědci. To jsou, můžeme si říct, i experimentální krysy, které opravdu, na kterých se provádí experimenty, abychom lépe pochopili, jak funguje lidské tělo. Probíhá tam řada výzkumů pro pochopení toho, jak se šíří rakovina, jak funguje rakovina, nádory, bujení a tak dále. Takže, jak říkám, of the earth for the earth. Všechno, co děláme pro vzdálený průzkum, děláme pro náš průzkum tady na Zemi. Teď jsi mluvil jako hodně o biologických experimentech, které se provádějí na Mezinárodní vesmírné stanici. Jsou ještě nějaké části toho vlastně poznávání nebo té kosmonautiky, které pomáhají nám objevovat Zemi prostě jinak? Jasně. Tady možná třeba trošičku narážíš na dálkový průzkum Země, protože to, co posíláme opravdu na oběžnou dráhu, nejsou jenom nějaké telekomunikační satelity, které nám pomáhají komunikovat mezi, řekněme, stanicemi televizního vysílání a tak dále, ale posíláme tam i družice, které snímkují planetu. A samozřejmě někomu můžou najednou naskočit armádní technologie pro špionáž a tak dále. To je bohužel kapitola úplně druhá. Ale bavíme se o třeba environmentálních satelitech, satelitech evropských Sentinel například, celé rodině těchto družic, které právě snímkují planetu a pomáhají nám pochopit procesy, které na planetě nastávají. Satelity dokáží rozpoznávat zdraví vegetace, vlhkost půdy, vlastně nasycení nebo koncentrace různých plynů a prachu právě v atmosféře. Aktuálně vysílané družice dokáží měřit naprosto precizně zvyšování hladin oceánů, to, jak se nám měří ledovce a tak dále. Takže, jak říkám, ty technologie opravdu tam jsou posílány i proto, abychom lépe pochopili Zemi jako samotnou a celek. Jsou to hrozně zajímavé témata.
Ale spousta lidí si myslí, že něco takového se přece neskoumá z České republiky. Je to tak, anebo je možnost se do toho vlastně průzkumu nějakým způsobem zapojit i z České republiky? Jak jsem řekl na začátku, Česká republika je členským státem kosmické agentury už 12 let. A ještě předtím, než jsme do ní vstoupili jako Česká republika, tak jsme se samozřejmě zapojovali. Byli jsme stát kooperující, to znamená, že jsme využívali samozřejmě dat a těch daných výzkumů právě. A zapojovali jsme se do nich čeští vědci, a nejenom na ústavech Akademie věd, ale na univerzitách a tak dále. Takže, ale nyní už právě členským státem jsme. V České republice působí přes 50 firm, prostě, které se opravdu vyrábí nějaké komponenty nebo vytváří softwarová řešení pro družice, nejpokročilejší družice, které krouží nejenom okolo Země, ale i okolo jiných těles, například okolo Slunce. Takže v České republice si dovolím říct, že nebo Česká republika je velmi, velmi úspěšná v tom zapojení. Můžeme si říct, například Akademie věd má přímo celou svou strategii, která se jmenuje Vesmír pro lidstvo, a to sdružuje 11 ústavů Akademie věd, a právě to nejsou jenom právě astronomický ústav nebo ústav fyziky atmosféry, ale tam máme i ústav termomechaniky, máme tam nejrůznější, které si jako dokážeme představit, a to všechno sdružuje právě pod program Vesmír pro lidstvo. Takže Česká republika se zapojuje a Češi opravdu mají zase svůj krůček blíž právě k vesmíru. Kdo se může do toho zapojit? Musí mít vystudovanou astrofyziku, nebo musí to být právě přesně vědec na Akademii věd, nebo to může být ještě někdo jiný? Když se na to podíváme, takže teď jsem zmiňoval ústavy Akademie věd, tak tam samozřejmě většinou člověk musí mít vysokou školu vystudovanou. Třeba ať už bude inženýrem nebo magistrem, tak může samozřejmě na Akademii věd působit. Pak je otázka, jestli už půjde na doktorská studia a tak dále. Ale to se bavíme o té vědě, o té tvrdé vědě, kterou přece jenom nějakým způsobem asi neošálíme. Ale pokud se budeme bavit o tom, jak je to s tím průmyslem, tak přece jenom, jako upřímně mě fascinuje třeba myšlenka, když bych byl na střední škole, vystudoval nějakou průmyslovku a byl třeba borec na CNC strojích, jo, nebo něco takového, že bych jako byl přece jenom v něčem dobrý v tomto odvětví, a teď by mě zaměstnala prostě firma, která vyrábí komponenty na Mars. A já bych prostě tam ovládal to CNCčko a vlastně mohl bych si říct, že každý den vyrábím něco, co poletí jednoho dne na Mars. To je prostě, nebo bude součástí rakety. To je prostě úplně parádní věc. To znamená tím, že právě my už to zapojení máme tak velké jako Česká republika, i když jsme extrémně malý stát, si můžeme říct, tak ty možnosti tady jsou. Ale samozřejmě, teď jsme se vymezili s tím způsobem na nějaký průmysl a technologie, potom na nějakou vědu. Ale je tady spousta problémů, které budeme muset řešit v budoucnu. A to je například kosmické právo. Okolo Země nám krouží, odhaduje Evropská kosmická agentura, 170 milionů kusů úlomků různých velikostí. Takzvané kosmické smetí, to jsou zničené družice, které prostě bohužel, jak se sráží, tak vytváří právě ten kosmický oblak okolo planety. No a bude třeba řešit problém toho, aby se ty družice nesrážily, protože pokud se budou srážet nadále, tak nám nastane takzvaný Kesslerův syndrom, který znamená, že to je vlastně kaskádovitý, je to řetězová reakce, kdy nám prostě najednou se nám vesmír schová tím, nebo že my nebudeme schopni se dostat dál, protože vesmír bude nám uzavřen s kořápkou kosmického smetí. A my budeme muset kosmickým právem, konečně stanoveným jasným kosmickým právem, vyřešit to, kdo má uhýbat, která družice má uhnout, když se mají nějaké srazit. To do dnešní doby není. To znamená, většinou uhne ten, komu je jeho přístroj více líto, když to tak řeknu. Takže vyřešit kosmické právo, řešit psychologické problémy astronautů, to už se samozřejmě řeší, ale pak, když poletíme na Měsíc a na Mars, tak to budeme muset řešit ještě více. Sociologové, to budou další problémy, pokud chceme kolonizovat Mars a tak dále. Takže těch problémů je několik, a lékaři, na to bych zapomněl, to je většina astronautů poslední dobou, co létají na Mezinárodní vesmírnou stanici, tak jsou lékaři. Jo. Prostě my se snažíme pochopit, jak funguje lidské tělo. Bádáním o vesmíru se teda můžou zabývat psychologové, právníci, lékaři, technici, inženýři, strojaři, je spousta témat. Ale pro mladí lidi tohle může být ještě jako trošku daleko. Je něco, co mohou dělat vlastně i mladší děti, třeba žáci základních škol? Jasně. A k tomu jsme právě celkem určení my, jako vzdělávací kancelář ESI, Evropské kosmické agentury, jmenuje se ESERO mimochodem. No a jasně, my těch programů připravujeme několik. Já si dovolím říct, které jsou asi takové nejatraktivnější, jak se zapojit teda do něčeho, protože můžeme si říct, že někdo je prostě takový ten
mladý klučina nebo holčina prostě, a teď, že ho znají planety sluneční soustavy, pomalu znají všechny měsíce ve sluneční soustavě, asteroidy a kdo ví co všechno. Pojmenují 50 000 hvězd třeba, když to přeženu. Ale řeknou si, dobrý, ale tak to jsou takové moje vědomosti a teď co udělat více, jak poslat nějaký svůj odkaz. Jak se prakticky zapojit. Jak se prakticky zapojit, přesně tak. A já si dovolím, mám tady takovou malou rekvizitu. Tohle je mikropočítač, který se jmenuje AstroPi. A dva takovéto počítače jsou na Mezinárodní vesmírné stanici. A děti mají možnost právě do těchto z těch počítačů posílat své experimenty nebo taky pozdravy astronautům. Tady na tomhletom letkovém displeji se jim zobrazí prostě zpráva. A co to je? To už máme programování. To znamená, musí naprogramovat počítač, který obíhá na oběžné dráze Země. A to si myslím, že je takovým úžasným motivačním aspektem, nebo inspirativním aspektem. Prostě k tomu, abych si řekl, jo, teď jsem poslal vzkaz na oběžnou dráhu. Můj program běžel na oběžné dráze. To jednoho dne budu chtít dělat dále. Nebo můžeme se bavit o tom, jak propojit znalosti nějakého 3D modelování. Někdo třeba říká, já jsem 3D modelování nikdy nedělal. Vím, že to, pokud budu chtít třeba být právě strojař nebo... Ve škole jsem se to třeba neučila, že jo? Nebo... Právě, skoro vůbec se to neotvírá, tohle téma. Přitom je to v zásadě celkem složité. Místo toho, jednoduché. Takže místo toho, abych najednou hrál nějaký Fortnite, když to přeženu, tak si prostě vyzkouším, jak funguje modelovací program a navrhnu měsíční základnu. Navrhnu základnu na měsíci. Tím propojím jednak znalost právě 3D modelování a taky z nějakých fyzikálních zákonitostí, které na měsíci probíhají. Atmosféra, radiace, teploty, mikrometeority a tak dále. A tyhle všechny vědomosti, když dám dohromady, tak jsem vytvořil projekt, který opravdu spojil několik odvětví. A to jsou soutěže, které právě my do českých škol přinášíme. A nejenom do škol, ale právě i do individuím, když to řeknu správně. Takže pokud prostě někdo sedí doma a říká si, s náma to pan učitel nedělá, říkám, no, tak to vůbec není problém. Prostě zavolej nám, podívej se, informuj se o té soutěži a zapoj se sám. Dobře, ve chvíli, kdy teda do něčeho takového bych se chtěla zapojit, jsem na základní škole, ale ve škole jsme se tohle neučili. Jak se teda mám naučit programovat, abych byla schopná naprogramovat program prostě pro astronauty na Mezinárodní vesmírné stanici, nebo se zapojit právě do toho 3D modelování? Co mám dělat? Pomůžu ti já nebo náš tým? Je to prostě tak, že my se snažíme právě k takovýmto inspirativním tématům přispět nějakými návody, videonávody, nejenom psanými, protože videonávody s tím způsobem asi fungují nejvíc, jo? Takže máme třeba udělaný videonávod, jak modelovat, jak programovat právě tyhle ty konkrétní počítače. Když si vezmu třeba poslední návod, který je na programování tohoto počítače, tak má 25 minut. No já si myslím, že pokud bych měl strávit 25 minut a výsledkem bude to, že můj program bude obíhat planetu, tak si myslím, že to je celkem jako v pohodě. A je to dobrý začátek k tomu, abych to posunul dál. Protože poslat vzkaz astronautovi je krok jedna. Pokud pochopím, jak to programování funguje, tak si vezmeme i fakt takový, že ten počítač v sobě má spoustu senzorů, logicky, když obíhá. Jo, bavíme se o tom výzkumu a bádání, že to je celé laboratoř. Tak má akcelerometr, gyroskop, magnetometr, měřiče teploty, vlhkosti a tak dále. To znamená, můžou děti následně opravdu provádět experiment na oběžné dráze. To už ale asi není úplně pro žáky základní škol, že jo? To už je dobrý mít i nějakou teoretickou znalost, co to je akcelerometr. Určitě. Takže to už je možná spíš pro středoškoláky. Co teda můžou dělat středoškoláci? Už teda zvládli ty jednodušší věci na základní škole, tak jak mohou pokračovat? Tak jasně, tohle máme třeba tu soutěž s tím, nebo soutěž výzvu právě s těmi experimenty takhle do 19 let, takže klidně ten krok další, pokud chtějí zůstat u programování a tady tohoto bádání, tak můžou zůstat právě u projektu AstroPi, jak se jmenuje. Samozřejmě můžou i ta měsíční základna, ta má taky úrovně, které jsou pro střední školy, ale my třeba právě ještě organizujeme takzvanou soutěž CanSat, kdy opravdu děti, ano, máme třeba přihlášené i základoškolské týmy, ale nejčastěji to bývají středoškolské týmy z nějakých elektrotechnických průmyslovek třeba. A to je vlastně o konstruování miniaturní sondy. O sondě, konstruování sondy velikosti plechovky. Ne zrovna téhleté, ale takové té klasické, trošku širší. A v podstatě ti mají za úkol nasypat do ní co nejvíce senzorů, aby přesvědčili potom odbornou porotu, že jejich satelit, jak tomu říkáme často, tak že dokáže opravdu zjistit o okolním prostředí nejvíce poznatků.
A tyhle ty satelity, takzvané CANSATy, to znamená satelit v plechovce, tak ty zhazujeme právě buď z dronu nebo z letadla, právě z určité výšky, většinou padají na padáku a sbírají data právě o okolním prostředí. A pak následně vítězi českého finále tak postupují do Evropy a tam se utkají zase s nejlepšími týmy z celé Evropy. Je i tohle něco, co zvládnou prostě studenti mimo školu? Nebo už musí mít nějaké znalosti ze školy? No, je to taková kombinace, protože velmi často se nám právě do toho projektu hlásí takové ty zájmové kroužky, to znamená domy dětí a mládeže, že to často nebývají třeba úplně přímo školní týmy, takže domy a dětí mládeže, kde mají trošičku záběr nebo zajímají se trošku více o elektrotechniku třeba, tak tam v tomhle tom odvětví jako se zapojí i oni. Ale je to tým, tohle už je týmová práce. Myslím, dovolu si říct, že úplně všechno je o týmové práci. Když se podíváme na jakýkoliv výzkum, vědu a tak dál, tak vždycky se bavíte o jako týmové práci spousty lidí. To, že někdo slízne smetanu ve finále potom jako jeden člověk, to se občas stane, že to známe z běžného života. Ale je to vždycky o týmové práci a o spolupráci. A třeba právě CANSATy, tak to je záležitost, kde pracuje tam až šestičlenný tým. A to je právě o rozdělení si těch úkolů. Pokud si vezmeme, že jeden prostě je borec na programování, druhý na pájení, třetí na ten hardware, čtvrtý na padák, pátý umí výborně prezentovat. Jo? Prostě neumí z těch technických věcí vůbec nic, ale je výborný prezentér. Tak dohromady můžou vytvořit tým, který bude schopen vyhrát klidně i evropské finále. Jsou teda tyhle projekty, vy se určitě zabýváte i nějakým jiným vzděláváním, není to vlastně jenom o projektech a soutěžích, ale i nějakým jiným způsobem vzděláváte, že ano? Jasně. Ono totiž takhle, Evropská kosmická agentura, vlastně když to řeknu takhle, tak nás platí, nebo částečně nás platí právě hlavně za to, abychom ukazovali učitelům právě to, jak oni mají ty poznatky předávat ve školách, ve školních lavicích. Takže vytváříme metodiky, právě třeba i nějaké vzorové hodiny a takovéto věci. No ale můžeme si říci, a posluchači možná si sami to zkonfrontují s realitou, jak to mají ve škole, že ne úplně každý učitel je takový ten nadšenec. Takže neznamená to, že když já vyškolím jednoho učitele, takže on automaticky přijde do školních lavic a tam to úplně stejnou formou předá i těm dětem. Takže my to jistým způsobem děláme trošku půl na půl. To znamená, že školíme ty učitele, ukazujeme jim jak a kde a potom zároveň pracujeme i s těmi dětmi. Ale ta forma té popularizace a vzdělávání dál má spoustu podob. Samozřejmě bavili jsme se o dětech, o učitelích, ale musíme se bavit i s tou širokou veřejností. Hmm. Takže když se bavíme o pořadě veletrhů a vlastně úplně neformálních soutěží a tak dál, je toho celá řada. Když už teda odejdeme z té střední školy, přesuneme se na vysokou školu, nebo dokonce třeba dokončila jsem střední školu nějakou technickou, jak se mám teďko zapojit do kosmického bádání nebo vesmírného bádání? No. A třeba nejsem technik, jsem třeba psycholog. No jasně, no tak v ten moment je třeba začít zjišťovat, co, kde jsou nějaké výzvy napsané, protože musíme si říci, že přece jenom se tady bavíme o dost takových jako projektových záležitostech. To znamená, pokud Evropská kosmická agentura konkrétně zrovna provádí nějakou studii, tak je třeba se o ní zajímat. Že pokud se bavíme o tom, že tady máme studii právě vlivu dlouhodobého pobytu astronauta na mezinárodní vesmírné stanici, což se dělá, tak se do toho zapojit. Je to prostě o té aktivitě. Podívat se na webové stránky ESI nebo jednotlivých právě programů. Informovat se. A jsou nějaké Češi do toho zapojení? Ano. A velká řada z nich. Víme, že v centrálách máme právě české vyslance, ať už v řídících centrech nebo v těch vývojových centrech. Takže ano, Češi tam jsou. Ale je to prostě o tom zajímat se. My samozřejmě veškeré informace, které jsou nějakým způsobem v naší dikci, tak ty zveřejňujeme a informujeme, předáváme je dál, ale nedosáhneme všude. To znamená, je to taky i o tom studentovi, o tom zájemci, o tady tento obor, aby se i sám trošku informoval. Velmi rádi mu ty informace předáme a dáme, ale musí se i on trošku ukázat, že chce. Honzo, k čemu ty chceš vést mladé lidi? Já se snažím vést mladé lidi k tomu, aby přemýšleli nad určitými problémy. Aby se zamýšleli nad tím, jak ten svět okolo nás funguje a vesmír. Samozřejmě tohle z toho má za úkol obecně věda. Ale
já bych tomu dával takový ten trošku větší fokus, jak se říká, to zaměření na ten vesmír. To znamená, jak říká Daniel Stach z České televize, ptejme se proč. Proč jsme tady, proč to tak funguje, proč ten vesmír je takový, jaký je. To je opravdu podstata vědy. A já tím, že jsem takový popularizátor vědy, popularizátor vesmíru, tak právě, jak jsem říkal předtím, používám vesmírné téma k tomu, abychom lépe chápali svět okolo nás. Jsou nějaké dovednosti, které si myslíš, že by mladí lidé měli rozvíjet, které se jim budou v budoucnu hodit? Asi možná to bude už trošku klišé, ale řeknu, že kritické myšlení. To znamená, aby lidé si trošku konfrontovali nějakou realitu s tím, jaké mají k tomu, jaké mají vlastně informace o tom daném odvětví, aby to konfrontovali s několika různými zdroji, což to je jedna věc. Ale potom jistým způsobem si dovolím říct, že i nějakou pokoru. Protože, když to vezmu z pohledu vesmíru, z pohledu svého odvětví, tak když použiju nějaká konkrétní čísla. My v dnešní den nebo v těchto dnech známe kolem 4000 exoplanet, planet, které krouží kolem jiných hvězd. Lidé jsou tvořeni, nebo lidský druh je tvořen z toho nejběžnějšího, co se ve vesmíru nachází. A to znamená jednoduchou věc, že jsme vesmíru jedno. To znamená, že jsme prostě jenom jedna část prostě vesmíru. A pokud bychom tady nebyli, pokud by tady nebyla planeta, my jako lidský druh, tak to vesmír v uvozovkách v podstatě vůbec nezaregistruje. A aby si měli jistou pokoru právě k planetě a k tomu, jak ten vesmír a planeta funguje, měli bychom se o ní starat. Honzo, děkuju za rozhovor. Taky děkuju. Pokud ty by ses chtěl věnovat vesmírnému pádání, může být právě Honza tvým mentorem. Více informací o mentoringového programu najdeš na www.sosai.cz/mentoring. Moc děkuju, že jsi poslouchal a budeme se těšit příště. Ahoj.